Radek Příhoda nemá lidi. Stěžoval, že Radek Příhoda nemá lidi a u VARu třeba aktuálně může použít 9 rozhodčích. Nechtěl bys to dělat? Já bych to rád dělal, klidně. Stačí jako nabídku nějakou pěknou a jdu do toho. Jo? Jistě, nemám s tím problém. Musel bys být proškolen, ale samozřejmě. Postoupím to rád a když to uvidím, je to špatně, tak řeknu, halo, Franto, pane rozhodčí, stopni to, já jsem to viděl, pojď se na to podívat, v čem je problém. No tak vidíš, ale... tak Radku, jestli se díváš, tak už nemáš 9, ale 10 lidí k dispozici. Já mám za 2, 11. 11. No. Hele, jestli někdo bude analyzovat současný podzim, tak musí jednoznačně říct, že negativum letošního podzimu byl VAR. To musím jednoznačně říct, že VAR přines do soutěže vlastně ty negativní věci, všechny, tu kritiku, vůbec to, takže určitě základem je na jaro se připravit tak, aby ty rozhodčí, jak se o ně tady bavíš, aby byly daleko lepší, aby nedocházeli k takovým přešlapům a aby to zlepšilo prostě kvalitu té ligy. Nás frustruje to, že my když ve Slávi něco děláme blbě nebo řekneme, že něco uděláme jinak, tak zítra to uděláme jinak. Ale prostě tady se o tom neustále mluví, ale mně přijde, že nic se neděje. Žádná odezva ze strany fotbalové asociace nebo vedení LFA prostě v tomhle smyslu není. To souhlasím, no, to je pravda. To musí být rychlejší všechno. No tak už máme Jakuba. Já jsem ready. Jakub byl zvyklý být vlastně celý život na baru, tak teď budeš na varu, to je podobný. Malý rozdíl. I ve stejném stavu tam budu. Ano. Já myslím, že je nefér říkat, že se jako nezlepšila. To by bylo nefér. Určitě ale... se to jako zlepšilo, ale prostě nejvíc právě tím, že ono to má dvě stránky. Právě to, že dneska máme ten důkaz. Není třeba rozhodnuto na základě toho důkazu, no, to znamená, ten VAR do toho nevstoupí na základě toho důkazu, právě. Tak to vzbuzuje velké emoce a velké otazníky kolem. Já se nedivím. A jak se to říká, malý sluha, ale zlý pán? Nebo, Marek se usmívá celou dobu. Dobrý sluha, ale zlý pán. Dobrý sluha, ale zlý pán. Já se usmívám, protože vlastně to, co tady slyšíme, to, co jsem poslouchal minulý týden, dneska se dozvíme, že pan Příhoda má 9 lidí v polovině soutěže, pak se dozvíme, že to jsou vlastně dvě různé party, takže prostě jde vidět, že to je, že ten fotbal prostě, jak říká tady Aj Šmíca, prostě netá za jeden pro vás a každý si dělá to svoje a potom je ten výsledek vlastně, který vlastně, že ten VAR, nevím, jestli to je pomoc, protože kolikrát tam je nezasáhne a jsme pořád dokola, že prostě se bavíme de facto 2-3 měsíce nebo tady všude prostě VAR, byl faul, nebyl, jo, pak vám řekne rozhodčí, nebyl jsem upozorněn, jo, já vol, je to prostě, nevím, není to hotové, není to prostě, že netáhnou všichni spolu a pak jsou tady ty problémy, že prostě jeden neví o druhém, dozvíme se, že jako máme 9 lidí VARu, jako. A VAR už tady není prvním rokem, že jo, VAR už je tady nějaký pátek, to jo, už to jako nemůže prostě... neustále omlouvat, že ty lidi to neumějí na VARu. Nebo to že nejsou, jo, jako. To prostě tak musí zareagovat, tak jak tady říkal Tomáš, to prostě musí být jako daleko svižnější a prostě musí se daleko rychleji reagovat na ty podněty, které tady jsou od klubů a prostě pracovat na tom, ale to si myslím, že to se děje strašně pomalu a s tím souhlasím tady s Tomášem. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.